Tak, tady jsme ubytovaný. Tohle je náš výhled z okna. Tady zrovna někdo odjíždí z velkého parkoviště. To je zde. Jede se tam naše auto a pak ještě jedno. A tady bydlíme. To je nová část. Máme pokoj číslo 37. Tady bydlí Květáková a tady bydlí Filip s Denisou. Tady je vždycky v létě střelnice. Ta je teď zavřená. A Květáková uklízí. Jdu na návštěvu. Zbudeš se, jo? Ne. Tak jo. Zdokumentovat ubytování. Co na to jako jde? Že už to... S dovolením. Zuj se. Ježiš, já jenom tady nahlídnu do koupelny. Tam se tam neprděla moc. Ještě ne. Takovýhle sociálky báječní jsou tady. Hajzlík a sprcháček a úplně na pohodu čistěučký. A pokojíček, takováhle láčová sedačka. Toho fréra, co máš pod peřinou, pak nějak vyretušujeme, jo? Dobrý. Jo, dobrý. Super, děkuji. Tak. To byl Květákový pokoj. A tady ještě ukážu náš, protože tam bude paní Alžběta. Kouk. Ještě počkej, ještě nejsem dopadla. Škoda, že to není cítit, byl jsem kadit. No, to mi to tak dlouho trvá. A my máme tady... Hele, Květáková tam má uklizíno na rozdíl od nás, jo.